Dalšího holce Mlečího, Mlečí! Rozhodně bude chtít a na to nám to, co se dneska nepovedlo. Pojď to trošku podpůjde! Pojďte Mlečí! Dalšího jezdce připraveného, přesun jezdců probíhá za asistenci skutristů a další rider. Je připraven! Pojďme ho trošku pozbudit! Já, pojď Martina! Tak ne, dvojička! Ještě! Pojď Martina! A jedou za sebou kluci! Tři, daj tři! Máme dalšího! Další svůj průlet! Kluci naskakujou, to je perfektnost! Samozřejmě, jak říkali, máme dvě disciplíny, technické a štýlové. Zaštěn Pauliček, už tady já! Vládce hor! Krásno, hleda! Pauliček! Co už nám jde? O pankách z Neklidu Martin Matoušek. A škoda, poctivá backside, zpětnou z grzeb. Martin Matoušek. Zabi! Máme se tady, tam mám zhruba 15 jezdců. Hodinovíčem, hodina. Boris Čičma! Žena! Žena! A je tu na moment, tady! Boris Čičma! Je to zvěděj! Boris to odstavil! Na další je Honza Nečas! Neče nejrychlejší! Tak pojď nám trošku pozbudit! Tak pojď nám to! První má 5-4! Honza Nečas! Do půlky dopadu, čistě vrátí. Matce v té skok. A Šakina, a vedu Šakina na switch, takže kněme se. Ne? Krátkej. Šakine, čau. Šakal. Ola, Robi Schaefer, David Čonka, ale Čonkstr. Tam, nikdo tady tomu nevěří, ale on je tam. Pojďme, další rejci, tak jsou připravený. David, ukáž nám tu housku, tu čonsu. Jste tady, chci vás slyšet. Dušan Cíš! A
hezký, on to počítá. Takže to bude další průjezdnický váček rajdrů. Takže jo, začínáme tady hostnou, kluk začne točit a přemostně hrama. Snickersa, pestry, contest, závěr, do zavrstnou džemu.